Tak chvíličku pojedem, lásko. Dvojku má Škodu. Petr Bednář a Triumf TR3 Ačko z roku 60. Je to vlastně ze stejného roku. Tenkrát neměl 200 doly a neměl to kdo skládat. Takže autobus možná už projel cílem, tak si počkáme na čas a pustíme to SSKčko na start. Už pojedeme. A musíme počkat, třeba dostaneš nějakou medaili. Nebo... Já už chci jet. Nebo pohár. Já už chci jet. Hlavně jet chci. A ne na... Tebe baví ježdění na motorce? Jo. Tak mi to řekni do kamery. Že mě baví se točit na motorce. Jo. Jo. A baví tě závody? Baví. Tak to je paráda. A je takhle otáč. Něžně. Tým Lázním, hotelu Racek, cateringu Troja, tady majitelům Arkád, firmě YBF, našim kolegyním, které napekly ty koláče, dorty a já nevím, co to tam bylo za dobroty všechno. A dalším sponzorům, kteří věnovali knížky, případně ty modílky. A firmě Staropramen, která nás zásobila nealkoholickým pitím. Tak a teď k těm výsledkům.
Vidíte, že jsou tady připraveny poháry. Tato děvčata procházela obě depa, pečlivě si prohlížela všechny účastníky, všechny mužský, jestli se jim líbí, nelíbí, jak jsou oblečený a tak dále. No a dospěli k názoru, že cenu módního salonu Kristiána předají. Předáme posádce startovního čísla 24, což je pan Pešán s paní, kteří nám přišli nejelegantnější, nejzajímavější, nejsympatičtější. A cenou je, a to zejména pro paní Pešánovou bude zajímavé,